Už jsem tady zas. A že mi můj polskej parťa skoro nezhorší. A Dota je pro malý dětská, League of Legends to je pecka, Volko, to mám rád. Na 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 na. A teď doufám, že další snad nebudu nejhorší. A že mi můj polský partia skoro nezhorší. No, Dota je pro malý dětská, League of Legends to je... Ale já jsem taková ta YouTube kurvička, která se prostě musí přiživit na každý aféře. Ale já jsem taková ta YouTube kurvička, která se prostě musí přiživit na každý aféře. V podstatě hejtoval kamaráda Datla. A rozhodně mu to nejde. No a není to super? Takovou sračku jsem ještě neviděl. Pomlouvá úplně všechny YouTube.